Ještě než tohle video začne, tak bych vás poprosil o odběr, protože víc než 80% z vás mě neodebírá. Takže zdravím sportci, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme po dlouhý době Urbek. Je tady se mnou Kominix, Samex a budou tady... Dneska trošku do přírody, na poslední Urbex byl ve městě. Teď se vydáme tady s tím směrem takhle. Rusko má takový barák jeden. Tam už nalezl úmrtní list a kost, takže máte záběr. 1968. Jdem tam, ale takže jsme na místě, jako. Vypadá to docela dobře. A jdem do toho braku. A tady se topí, takže musíme trošičku jinou cestou. A to zboření jako pí. No tak beru zpátky, no. No dobrý, jdem dovnitř. Kámo, no to spadlo ještě víc. Jo vole, to spadlo ještě víc. Ty pí. Kámo, tak to je hodně GG. Je to trošku rozmrdanější, jako než jsem počítal. To si děláš fí. Teď se zase propadlo schody do sklepa. Kámo, to je... Co si děláš? Teď se jí prohnutý, vole. No tak se to... To jsou ještě okenice. GG? Okay. Koukej jen na tohle, vole. No tak to nevyšlo, škoda, nevadí. Tady dole jsou kosti. To ještě horší se jak to bylo. A já tady ještě se slámy, kámo. Tady se chovali jaký ovce, nebo co? Ok, jdem zkusit jít sem. Tady je komunistický silikon. Jak se s tím robí? Heď se tamhle v těch dveřích, těch malých. Tady je sláma, kámo, ještě. Kámo, jakože tohle je top teda. Kokoby tak stará 30 let skoro. Tady to reálně už spadá. Komín ten se udrží vždycky. Je to nějaký paralelní koš tamhle. Ale co? Hej, kámo, tady je trouba. Pojď se, tady je trouba. Hej, pozor, je to po babičce, jo. Ještě nějaká stará, vole, vojenská plechovka prostě. Se tohle víš, jak se tam bude jít. Si fakt klepe. Hej, tady mají docela stylový tapety, tyjo. Jo, no kámo. Česo stáhnou tedy je 100 000 korun československých. Jako česo, kámo. No jo. Teďka jdem do sklepa, ale pozor, tam nejdeš umpat. Tady dolů, tady se to chábr snažilo, vole, vypačit. Je tady nějaký buzant? Tady našel úmrtní list a kost. Hodím záběr. Máš tam kliku, vole. Tak to si kámo, nekopej do toho. Je pozor na druhý straně, vole. To je píče. Počkej. Ty vole, skoro. Ty se vykopnou teďka. Podech mobila. Já nevím, jestli... Tohle radši asi nebudu dávat do videa, ale... Tak to je dobrý. Bylo to Adamčů. Tak, vítáme vás dál. Kámo, tady jsou ještě zamořovačky po pověčce, nebo bechorovka tady je. Počkejte, lednička. Ty vole, chálka. Kámo, to je nějaký globus, ty vole. Ahoj, jo. Kámo, stará dobrá voda. Kámo, dobrá voda. Ale stará. Počkej, ukáž. Kámo, tady jsme v té jeskyni našli tu starou opáviu. Kámo, stará opávia. Opávia. Kámo, to je starý. Jak mi děda. Mora stará taky, typy. To je jak furnejska v Minecraftu. No, tady byly ty schody, to je vidět. No, ukaď, co to je tady za nějaký olivy, nebo... Nejvíc, kámo. Koukej, tady je ta kost. Uka. Koukejte. Co je? Vy pozor, já tam budu. No. Hej, Samek, čum. Tady je ta nafta, kámo. Kámo, je to fakt kost. Ty vole, a jo? Tady je ta nafta, kámo. Koukej. Dobrý. Jenom, že já tam nevlezu. Chce tohle... tak tohleto. Hej, tak na můj objev nemáte. A jo. 2006. Ty vole. Beru, ty kámo. Vole, je starší než my. Pak je to becherovka, vole. Yes. Karlovarská becherovka, ty vole, to jsem tam taky chlastal, když jsem tam byl. Tady byl ten úmrtní les, tady. Jak to rozkopává Samex. Tady fakt vidíš, že tady se topilo. Tady byla možná kuchyň, hele. Žárovka. Ty vole. 23 let starý noviny. 2000, hezky. Kámo, dobrý. Tady ještě byla to? Fiat Ducato, nový, kámo. Kež bych takovýhle plakáty viděl prostě i dneska, jo. Dneska vidím samý elektrický strach. Tady je ještě sklep. Kámo, co tady se schovávali mrtvoly, ne? Kámo, to je kokain, ne? A jo. Teď jsem kouknul ještě ze zhora. Jo, tady to bylo ze dřeva, no, tak tady se to celý rozpadlo. Kámo, čum, tady to je celý spadlý, celá ta stěna. To byla houpačka. Kdybyste nevěděli, ty už byly vykoplí, že jo? Ano. Jo. Kámo, ty dveře byly podle mě tady, jo? Jako tady, tamhle ty. My neschápeme skop. Pojďte tam taky, to je podložený, to vidíte. Ty pič. Dobrý, přišli jsme to, vidíme tady 2 další místnosti na průzkum. Co tam teda máte?
Nevím, a to dáme to spolu. A tak to vypadá na nějaký pokoj třeba, počkej, vidíte, Tady jsou nějaký sklenice, kámo, něco starýho. To byl asi chlív. Hodně starý. Tady jsou rozebraný kamna. Podle mě, jestli tady ještě někdy budeme, tak ty schody už budou dole. Tam. Tam budem. Hej, tam už moc nešlapej. Kámo. Podle mě, jestli tady ještě někdy budeme, tak ty schody už budou dole. Kamna. On tam fakt leze, hej, tak tam nejdu už, ale. To byl hajzl. Prej, to byl hajzl. Tak jsme na závěru videa. Jako další prozkoumávačku můžete očekávat průzkum opuštěné fabriky, která patřila Liazu. Pro další videa dejte like a odběr a případně i zvoneček. A já se s vámi loučím u dalšího videa. Čau.